Vidíme se s paní číslem 25, Jindřich Hlapáček, teď jsme se s KPM s tím Nadlabem. Startem číslo 20, Randa. Já předám slovo hlavnímu rozhodčímu, ještě se doladí nějaké drobnosti ohledně osvětlení, aby závodníci byli postaveni tak, aby skutečně bylo vidět každý jejich sval, a to velmi dobře. Já se možná dovolím poprosit pana zvukaře, jestli by měl ještě jeden mikrofon do ruky, tak mám známku. Jeden jsem tady ještě našel, se zkrátka někdo dojde, nebo mám ho přijít z dolu? Můžete ho přinést, děkuju.